Jsem jeden z mnoha azijských studentů, kteří tady z knih studovat divná česká řeč. V letě procházím po lesích, v zimě čumím na bílá sníh, ze psaní i mě bere křeč. Máte tu hezký holky, špatný rákosí, rýžové klobouky se u vás nenosí, jedový pavouk u vás vůbec nekousat a mustiliánový tělem nehoupat. Rybářské džunky u vás nikde k vidění, já neregistrovat po rýže vidění. Ta vaše knedlíky plněné houskami, jen se má Sparta hašiš těžko k dostání. Však radši si hlavou zahrabu, než zpátky domů do svrabu. Tam u nás není žádná Klaus. Kašlu na moje profesi, koupím si na kšeft koncesi, budu šít kalhot Levi Strauss. Máte tu dobrý buchty, hlavně blondětý, kožichy na patu vošklivé chlupatý. Málo kdo u vás nosí v těle žloutenku, a my zas nenosíme v deště pláštěnku. Šaty si necháváte ušít ve vkusu, doktor vám nenapíše brle z bambusu. Tak tenhle píseň berte jako pozvánku, dřív nebo později se sejdem ve stánku. Servus 350.